Já už se těším, až nám o tomhle zázraku povíte, protože je to fantastická věc na praní. Postřeh. Já se obávám, že vás zklamu. Zázrak se nekoná. No, pan Václav Beneš mě možná zklame, ale vás zklamat určitě nehodláme. Máme pro vás připravenu spoustu všelijakých nápadů, rád, návodů, inspirací, receptů. Docela jistě vás nesklameme. A podívejte se, co jsme pro vás připravili pro tu první část dnešního receptáře Prima nápadu. Máme připravený recept pro vás, kteří teď trpíte záněty horních cest dýchacích. Žádné prášky ani kapky, ale inhalace. Dozvíte se, které byliny pomáhají nejvíc. Od chýních existují nespravedlivé vtipy, kdo si po jejich jazyku dokonce pojmenoval pokojovku s ostrým listem. Těm posměváčkům na truc chceme ukázat, že tuhle rostlinu stojí za to množit a obdivovat. A přispěcháme na pomoc i vám, kterým teď žloutnou listy pokojových rostlin. Víme, proč tomu tak je a jak tomu předcházet. Pan Václav Beneš z časopisu DTS myslí byl, že o téhle kouli, která trošku připomíná rumba kouli, to vypadá jako hudební nástroj, že nám poví, jak to vlastně pere. Pere to málo, až vůbec. Oni ty koule slibují zázraky, slibují, že nahradí prací prostředek, a to až na 3 roky. Přitom sami o sobě nejsou vůbec levné. Tak nás zajímalo, jak dobře perou, a vyzkoušeli jsme to tak, že jsme vyprali v samotné vodě, vyprali jsme s pracím prostředkem, o kterém jsme věděli, že pere poměrně dobře, a s těmi koulemi, a výsledek byl jednoduchý. Ty koule perou stejně jako samotná voda, tudíž neperou. Ale chrastí hezky. Chrastí hezky, a to je nakonec asi tak jediný užitek, který z nich můžete mít. A co ty ořechy? Ořechy jsou velmi podobné. Na rozdíl od koulí to nejsou průmyslově vyráběné výrobky, ale pěstují se v Indii, mají obsahovat saponiny, respektive obsahují, ovšem ten prací účinek byl podobný jako u těch koulí, tedy prakticky nulový. Takže nezbývá, než se pokorně vrátit ke starým dobrým pracím práškům. Jak dopadly v tom vašem testování? Tady jsem vzal jako příklad dávku pracího prostředku, který pere úplně stejně. Jsou to dva nejlepší prací prostředky z našeho testu. A jak vidíte, jedna ta dávka je 100-gramová, druhá ta dávka je 60-gramová. Tahle ta dávka vyjde na 7 korun, tahle ta na 4 koruny, a vyperete s ní úplně stejně. Takže ty kvalitativní rozdíly jsou poměrně velké a záleží na konkrétním složení toho, kterého pracího prostředku. Ale kdybych to měl vzít obecně, to, co vyplynulo z našich testů, protože jsme testovali i gely, je to, že nižší prací účinek mají obecně gely. Ovšem je třeba vzít do hrsti zdravý rozum a uvědomit si, že čím lépe ten prací prostředek pere, tím větší vliv bude mít na textil a na barvy obecně. Takže ty prací prostředky, zejména ty univerzální a ty určené na bílé prádlo, obsahují bělidla, která jsou velmi účinná na rostlinné skvrny, takže typicky káva, čaj, víno. To s tím vyperete, ale musíte počítat s tím, že ten vliv, pokud zejména pokud máte barevné oblečení, ten vliv na ty barvy bude poměrně velký. Takže na barevné oblečení, které není zašpiněné rostlinnými skvrnami, jsou vhodnější právě gely, a prášky jsou vhodné především na to silně znečištěné prádlo a na světlé prádlo. A v časopise jdete to najdeme i s přesnými názvy a s cenami a se vším, co my nemůžeme bohužel uvádět, a diváci se na nás občas zlobí, ale to není v našich silách všechno jmenovat, pojmenovat a přesně určit, ale u vás to existuje všechno. Přesně tak, konkrétní výsledky najdou diváci v jednotlivých testech a najdou tam i který ten prací prostředek za 4 koruny vypere stejně jako ten za 7. Moc děkujeme za tyhle informace. Mě trošku líto, že tohle nepere. To by se mi líbilo. A my máme pro vás další rady a budou nejen do zahrady. Já mám doma takový problém. Na pokojových rostlinách se mi objevuje žloutnutí. Vždycky jsem to přičítal škůdcům nebo chorobám, ale vy jste mi, Tomáši, řekl, že to rozhodně tím není. Tak čím to tady je? Ty žluté skvrny, jak říkáte, musíme rozdělit na ty, které jsou způsobeny houbovými chorobami, anebo skvrny, které jsou způsobené, to je ten váš případ, nedostatkem přijatelného železa. To znamená, tady těmhle žlutým skvrnám říkáme buď to chloróza, anebo taky se někdy tomu říká žloutenka listu.
Jak tedy poznám chlorózu od houbových chorob? A co s tím? Takže chlorózu poznáte tak, že ta žilnatina zůstává tmavě zelená a vlastně mezi tou žilnatinou je právě ta žlutá barva, ta žloutenka. To znamená, takhle se typicky pozná chloróza na rozdíl od houbových chorob, kdy většinou ta žlutá část je někde na konci listu, uprostřed listu a podobně. Samozřejmě ta chloróza není chorobou, ale je poruchou rostliny a je způsobená nedostatkem přijatelného železa. Musíme postupovat zcela jinak, než jsme zvyklí jakoby u chorob. To znamená, nepoužíváme žádný fungicidní ani insekticidní přípravek, to opravdu nezabírá. Je potřeba použít na to speciálně listová hnojiva, která obsahují právě to přijatelné železo, které právě vyléčí tu chlorózu, když se několikrát vlastně ta aplikace opakuje. Můžete mě říct, jak to přesně používáme? Jsou to kapaliny, kapalná hnojiva, dávají se klasicky do postřikovače, proto tady u hnojiv jakoby nestojí konvička, ale postřikovač. To znamená, to hnojivo dáme podle dávkování do postřikovače a aplikujeme postřikem na list. Jak často? Je to podle dávkování zhruba postačí jednou za týden. Nevyskytuje se jenom na okrasných rostlinách, samozřejmě typicky petunie a podobně, můžou být i muškáty, ale je to častou poruchou i citrusovníků, velmi často se vyskytuje na broskvoních nebo na révě. Existují ještě nějaké jiné poruchy z nedostatku živin? Ano, určitě existují. Typickým může být také nedostatek přijatelného vápníku. Ta aplikace je velmi obdobná, taky se provádí postřikem na ty rostliny. Zase je to speciální hnojivo, které obsahuje právě ten vápník především. A nutno říct, že tyhle poruchy se nejvíce vyskytují u jabloní, kde je to typicky hořká pihovitost jablek, anebo taky u rajčat a paprik, kde to je suchá hniloba konců plodu, tady té plodové zeleniny vlastně. My jsme si teď povídali o krajním řešení, když už ten problém nastal. Existuje něco, nějaká prevence, jak tomu všemu předcházet? Ano, určitě existuje, ale třeba si zase rozdělit vlastně tu prevenci jakoby na ten případ, kdy je to způsobeno nedostatkem přijatelného železa nebo toho vápníku. U toho železa je to způsobeno například tím, že máme třeba těžké půdy, přemokřené půdy, a nebo v té půdě je obsaženo hodně fosforu a nebo vápníku. Potom se to železo v té půdě blokuje a samozřejmě není dostupné těm kytkám, proto se těm hnojivům říká hnojiva, které obsahují přijatelné železo pro tu rostlinu. Na rozdíl u toho vápníku nebo u toho nedostatku toho vápníku zase jsou podobné případy. Na druhé straně, co se týče těch prvků, tak tam zase je to nadbytkem dusíku nebo draslíku v půdě. Zase pokud je to tak, tak se ten vápník nedokáže dobře přijmout pro tu rostlinu. To znamená, logicky vyplývá, že tenhle problém si můžeme přivodit i když používáme klasická hnojiva pro tu výživu během toho roku, že zvolíme hnojivo, které právě obsahem těch živin je nevhodné pro tu rostlinu. Potom vlastně tu poruchu ještě podporujeme. Pro hubení savého a žravého hmyzu na pokojových rostlinách lze použít insekticidní přípravek na přírodní bázi, jehož účinnou látkou jsou přírodní mastné kyseliny. Díky tomu nemá tento insekticid žádnou ochrannou lhůtu a lze jej na ochranu rostlin bez obav použít přímo v domácnostech nebo zimních zahradách. Pro dokonalou ochranu je důležité, aby byly rostliny ošetřeny i na rubu listů, kde se škodlivý hmyz nejčastěji ukrývá. K rozkladu organických nečistot v žumpách a septicích je velmi účinný přírodní enzymatický přípravek. V každém gramu přípravku se nachází 5 bilionů bakterií, které dokážou efektivně rozložit veškerý organický odpad. Do žump či septiků se aplikuje prostřednictvím WC nebo umyvadel. Po jeho použití dochází k rozkladu pevných nečistot v žumpě na šedě zbarvenou nezapáchající tekutinu, kterou je velice snadné vyčerpat obyčejným kalovým čerpadlem. Ve škole se učí, kdo dal jméno Americe. A také se ví, kdo pojmenoval tohle jablko jménem Bohemia Gold.
ale zatím se nikdo nepřiznal k tomu, kdo Sansevieri nazval tchýniným jazykem. A přitom je to krásná, nenáročná kytka, která snese i nevlídné zacházení. Snad právě proto dostala tohle jméno. Tchýniný jazyk. Opět jsme v botanické zahradě Střední odborné školy stavební a zahradnické v Praze v Malešicích a stojíme tady u tchýni na jazyku. Teď mě tak napadá, já vlastně vůbec nevím, proč se jí tak říká, pane Čubo? No, já abych pravdu řekl, tak docela nevím. Jo, snad proto, že má tak dlouhé listy nebo tak ostré a špičaté listy, ale správně se jmenuje teda Sansevieria trifasciata. Tento kultivar se jmenuje ještě Laurentii, protože je bíle lemovaný. Pochází z jeho západní Afriky. Klimatické podmínky ve své domovině jí dávají takovou výbavu, že u nás v bytech snese v podstatě jakékoliv podmínky a některé i přehmaty pěstitelů. I když je tchýniný jazyk nenáročný, můžeme se při jeho pěstování dopustit nějaké zásadní chyby? Fatální chybou je nadbytek vody. Jestliže ta rostlina bude stát trvale ve vodě, tak nám zcela jistě uhníje. Vy jste si tady připravili ještě jednu rostlinu. To je také tchýniný jazyk? To je také tchýniný jazyk. Je to Sansevieria cylindrica, která má ty listy v podstatě kulaté a dlouhé až metr a je taky velmi ozdobná pro použití v interiérech. Tahle rostlina se nám časem rozrůstá do monstrózních rozměrů. Znamená to, že ji budeme muset přesadit. Můžeme ji při této příležitosti i množit? Můžeme ji množit několika způsoby. A k přesazování bychom měli přistoupit, až když je ten květináč zcela vyplněn těmi odnožemi. Jak tedy budeme postupovat a do čeho budeme tu rostlinu sázet? Rostlinu budeme sázet do těžšího substrátu. To znamená, že substráty, které se prodávají dnes na pokojové květiny, jsou převážně tvořené z odkyselené rašeliny a ten obsah humusu a kvalita té rašeliny zpravidla této rostlině nevyhovuje, takže doplňujeme tento substrát ještě o další složky, to znamená o jílovitou složku, po případě o přídavek kompostu, ale velmi důležitý je přídavek písku, protože ta rostlina vyžaduje propustnou a těžší půdu. Rostlinu vyklepneme z květináče, očistíme a částečně rozvolníme kořeny. Pokud ji chceme množit, tak oddělíme některé odnože do dalšího květináče, vložíme drenáž, nasypeme část připraveného substrátu, vložíme rostlinu, zasypeme a důkladně přitlačíme v květináči. Po výsadbě nemusíme i hned zalívat. Je lepší, když zalíváme tak až za týden, až 10 dnů. Z toho důvodu, aby kořeny jaksi nebyly v příliš vlhké půdě. Existuje ještě nějaký jiný způsob množení, než je dělení trsu? Samozřejmě. Jednak tak jako všechny rostliny lze množit Sansevieri semeny, ale prakticky se to nedělá. Ale velmi často se množí řízky. To znamená, že ty listy, které jsme odřízli, můžeme použít jako základ pro zhotovení listových řízků. Ten list té rostliny nařežeme na stejně dlouhé části. Pokud bychom chtěli získat zelené rostliny, tak můžeme ten řízek použít tak, jak je. Pokud chceme získat rostliny s tímto světlým okrajem listu, tak je potřeba udělat jednu důležitou věc, a sice v tom listu vyříznout tu zelenou část, aby ta rostlina byla nucená zakořeňovat na rozhraní toho bílého lemu a té zelené části listu. Řízky v podstatě sázíme do čistého písku, protože je prostý patogenních mikroorganismů a snadno udržuje příznivou vlhkost. Když nám potom prorostou z těch řízků další jednotlivé rostliny, tak ty potom přesazujeme do substrátu, který jsme tady uvedli.